Honza Koudelka se stal hrdinou toho dnešního důležitého zápasu se Starou Říší. Honzo, napřed se zeptám, ta vítězná branka, jak bys popsal tu situaci? Byla to nádherná střela do šibenice, diváci aplaudovali, takže určitě spokojenost. Nádherná střela to sice byla, ale byl to ze štěstím, že bychom měli na dlouhou, chtěl jsem vystřelit, trefit bránu. Padlo to zám, 1-0, důležitý 3 body jsou doma, že jo. Opět se potvrdilo to fotbalové pravidlo, pořád se omílané, nedáš, dostaneš, předtím vás David Duran tam podržel, chytil dvě de facto gólové střely a v zápětí se vám podařilo teda tvojí brankou střelit tu jedinou vítěznou branku utkání. No jasně, důležitý zákroky, že jo, tak musíš mít gólmana vzadu, který tě podrží a to se dneska stalo, David chytal výborně, my jsme do toho přidali jednu šťastnou trefu. Bereme 3 body a k záchraně je to výborný vstup, že, do domácích zápasů. Jak moc náročný to bylo na psychiku? Bylo vidět asi, že to utkání pro vás hodně důležitý, bylo to takový to typický utkání o 6 bodů, protože věděli jste, že případný plný bodový zisk vás vlastně vyhoupne někam výš v té tabulce, budete v těch klidnějších vodách. Tak psychicky určitě těžký, že, protože poločas se nám moc nedaří, probíhá druhý 80. minuta, 0-0, oni šance, my nějak moc jsme se do šancí nedostávali. Pak přijde jedna střela, 1-0, prostě takový je fotbal. Dneska to tak padlo, příště to může být úplně jinak, ale doufám, že nás tady tohle nakopne, že prostě nemusíme hrát dobře, ale stačí prostě to nějakým způsobem odjezdit, dát jeden gól a prostě vyhrát 1-0, že jo? Protože jedno, jestli vyhraje 3-0, 4-0, ale prostě 3 body jsou tady a 3 jsou pro nás důležitý. Jinak jak jsi ty celkově užíval tu premiéru v blanenském dresu před domácími diváky? Tak těšil jsem se na zápas, jo? Nebo tak jako na každý zápas se těším, protože fotbal hrou hrát a tady jsem nevěděl, protože jsem tady ještě nehrál snad nikdy na poslední přípravce a to ještě za Boskovice, takže jsem měl co od toho čekat, ale lidi super, důležitý jsou 3 body, doufám, že jsme jim tady k ním poděkovali, protože na fotbal se nedalo moc dívat, takže asi tak.